Ahoj, jmenuji se Alex a toto jsou moji rodiče. Jsou trochu popletení. Jednou mi táta pověděl, že budu mít nového přítele. Přemýšlel jsem, želva, rybka a dostal jsem Aničku. Nebylo to snadné, rázem zaujala v rodině mé výsadní postavení a nechtěla se bavit, jen mávala ručičkami. No a ta její hudba, to není můj vkus. A k tomu jí rodiče dovolili spát u nich. Nespravedlnost. Ale nyní je již větší a dokonce s námi sedí u stolu. Vidím, že jsme si trochu podobní, protože oba nemáme rádi mrkev. No a máme rádi společné soutěže. Aničce ještě pomáhá máma, ale již brzy se bude prohánět sama na svém superkolečku. Musím říci, že to je pěkné mít sestru. Dokonce takovou maličkou. To je nejlepší přítel na světě, protože každý den něco objevujeme.